Výstavní projekt, který jsme nazvali Wall Street, je jakousi reminiscencí na úspěšnou výstavu, která se uskutečnila před 10 lety v Galerii hlavního města Prahy a která vznikla v naší produkci již tenkrát stejným kurátorem, kterým je jako teď Radek Wolmuth. Už tenkrát jsem byla okouzená z mnoha tvůrců, kteří jsou i na dnešní výstavě, protože ten výběr, který Radek Wolmuth uskutečnil, vychází z těch základních jmen, dneska vlastně už ikon této scény, a je doplněn o jména úplně nová. Tak Wall Street je pro mě trošku vzpomínkový projekt, který posouvá výstavu městem Posedlí, kterou jsme dělali v podstatě ve stejném týmu v roce 2012 pro Galerii hlavního města Prahy. Takže letos má výročí v uvozovkách 10 let. Tím důvodem, proč jsme tu výstavu udělali, bylo nejen upozornit na těchto 10 let, ale ukázat i, co se stalo vlastně s graffiti během téhleté doby. Ukázat lidi, kteří dílem vystavovali na té původní výstavě, někteří se profilovali naopak během téhleté dekády, dát je do společného prostoru. To znamená, že my jsme se snažili vyjít úplně z takové jako základny, která odešla do totálně formálního vyjádření. Většinou vychází z geometrické abstrakce. Je to takový jako nejčistší projev. V druhém patře jsou, řekněme, věci, které jsou živočišnější, jsou dynamičtější v určitém slova smyslu, zatímco v tom prvním patře jsou věci, které jsou víc příběhové, vycházejí z kresby, z určité dynamiky kresby, z exprese. Nahoře je půda a tam vlastně jsme chtěli připomenout klasický, divoký, syrový graffiti, tak jako známe z ulic. Takže tady na Wall Street do Pelevky jsem připravil dvě takové větší instalace. V jedné se teď zrovna nacházím. Je to stánek ze Strahova, který stál blízko legendární sedmičky. Na to navazuje další instalace vevnitř v Pelevce, kde vlastně bude taková asambláž z různých předmětů a na tom poběží projekce. Před 10 lety byla výstava v městem Posedlí, v městské knihovně. Za těch 10 let jsem si nějakým způsobem prošlapával cestu tady místní uměleckou scénou a galerijníma prostorama a jsem v tom teď úplně plně ponořený. Hrozně mě to baví a doufám, že to bude pořád trvat. Pro výstavu Wall Street jsem připravil dílo s názvem Gravity of Light 621. Jedná se o asambláž pláten nebo akrylu na plátně, to znamená, že všechno to jsou malý plátinka, napnutý, pomalovaný a spojený dohromady v takovou kompozici, která se zbíhá do středu. No, neskutečný je, jak to člověku přijde, že to je dávno, přitom to uteklo hrozně rychle a rozhodně ve svý tvorbě vnímám posun. Pro výstavu Wall Street jsem si připravil tady ty tři velkoformátové obrazy. Jsou to vlastně začátek nové série, který se chce věnovat blízké budoucnosti i možná vzdálené budoucnosti, to bude záležet, jak to téma vyčerpám. Jsou to černobílé obrazy, kde jsem vlastně úplně vypustil barvu a chtěl bych se soustředit na tu kresbu a ten kontrast bílý a černý. Mám tady výběr věcí od roku 2000 až do současnosti. Poslední, aktuální, nejvíc fresh je tahle věc, Lidl. To je taková jako moje fascinace tou konzumním životem. Chodíme lovit prostě do obchoďáků a nechodíme už lovit někam do lesa, tak to je inspirovaný tím lovem. A s kurátorem Radkem Wolmuthem jsme vybrali obraz z roku 2016 a jmenuje se Nordic Walking. Je to vlastně obraz, který jsem vystavoval předtím jenom na výstavě v Lipsku. Ten hlavní motiv vlastně vychází jako z nazvětšování jednoho detailu z jednoho staršího obrazu a je to vlastně takový detail jako kdyby smrtky nebo takový jako vesmírný nějaký bytosti nebo nějaký entity, která jako prochází tím naším prostorem. Myslím si, že až tu budeme stát za 10 let, kdy třeba bude další výstava, která bude mapovat ono desetiletí, tak z těchto nových jmen budou stejné hvězdy, jako třeba dneska je Jan Kaláb, Michal Škapa nebo Masker. Výstava Wall Street zahajuje u nás v galerii Villa Pelé 2. června a potrvá až do půlky srpna. A ve stejnou dobu, možná i o trochu déle, se odehraje na ulicích hlavního města Prahy festival Wall Street,
což je záležitost plná setkání, někdy i zábavy, ale hlavně tvorby na legální plochy. Takže opravdu Wall Street bude akce, která osvěží letní nabídku Prahy. Určitě se máte na co těšit.